pojď se. Lehni. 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 Hodnej. Sedni. Sedni. Pak. Hodnej. Druhou. Hodnej. Ještě druhou pak. Hodnej. Lehni. Hodnej. Sedni si. Sedni. Sedni. Sedni si. Hodnej pejsek. Pomalu. Pomalu. Tak. Tak neposlouchej, jo? Mezi námi už nikdy v životě k ničemu nedojde. Musíš to pochopit. Ty vole. Týdne, tak už je tady ta dračice. Začala to napadlo, začala. Taky přišla paní inspektorka. Dračice?